Dominika Doubová, SWE. Kateřina Došková, Liberec.
Tak
Všechny jsme tady všechny organizovali a dohodli, že to byl příčas, protože mám trošku všechny přednášky zastupující, což je magické přítosti, což jsme se nás dohodovala, ale už jsme na to nezali, tak mám trochu všechny, kdo mají na SWE, což je opravdu, že nám dohodovala, aby se slyšeli na tam, tam, tam.